Oscar goes to the Czech Republic for Kuya. Ten Oscar je zárukou, že jste udělali film filmařsky dokonalý a pokud je o srozumitelnost, tak pochopitelný všude. To je společný jmenovatel všech Oscarových filmů. Tu sošku jsme zavolili do froťáku, dopravili jsme ji do hotelu a tam jsme ji postavili na stůl a byla tam jedna doktorka práv a ta se vzala dojetím, že si na ní může sáhnout. No a pak jsme si s Honzou řekli, že chvíli bude mít on a chvíli já. Nedošlo k tomu, nějak jsme na to zapomněli a je pořád u Honzy. Ten moment té nominace, ten je bezvadný, že ještě je měsíc do té chvíle, než tu cenu nedostane. Takže týden jste takým z jedné pětiny držitelem Oscara. Už je to nějaký pátek, ale je takový pozbudivý, protože tu cenu znají i lidi, co jinak se o žádný filmový ocenění nezajímají. Takže je to takový, že když vás někde představuje, že tenhle byl nominovaný na Oscar, to myslím. Pravda je, že většinou jsem vždycky zvolil to, co pak vyhrálo. Měl jsem jako nos na to, co je dobrýho, zřejmě totožnej nos, jako moji ostatní mý kolegové. Pohodové české rádio.